Tereza Martincová vítězí v prvním kole kvalifikace na US Open po setech 6-4, 3-6 a 6-2 nad Slovinkou Dalilou Jakupovičovou. Tak Terezo, jak hodnotíte svou první výhru tady na Grand Slamu? Hodnotím to tak, že jsem ráda, že jsem to zvládla, jakkoliv, protože ty první kola jsou dost rádný, já jsem se necítila úplně nejlíp a jsem ráda, že už se cítím dobře, protože poslední dobu jsem laborovala se zdravím, takže jsem ráda a do toho jsme vlastně šli hrát zápas ještě za světla, pak přišlo šero a pak jsme končili v úplný tmě a já mám s tím velký problém, takže musím říct, že jsem opravdu ráda za to, že jsem to takhle zvládla. V první sadě jste si častokrát brali servis, bylo to hodně na houpačce. Ve druhé sadě ovšem přišla soupeřka s relativně s rychlým nástupem, bylo to najednou 5-1, co se tam stalo? No, já si myslím, že bylo to o mně, bylo to jakoby moje chyba, protože i celkově já jsem dobře neservírovala, říkám, já vlastně v tom šeru já nevidím vůbec, takže já se s tím, jako když to si to začnu házet nahoru, tak nemám voda, takže já jsem neservírovala dobře, já jsem na moje poměry strašně neblu, bez prvního servisu chodila jsem víc přes druhé, vlastně, abych to tam dostala. Ona vlastně to najednou začala cítit, mi přišlo, že jakoby já se trošku hledám, což byla moje chyba, využila toho, zahrála pár super míčů, trošku se rozservírovala, a takže jakoby tohle to přece jenom je to hráčka se jich schvalit, před chvilkou ještě byla v první stovce, takže z toho hnedka využila, no. Říkal jste, že v šeru nevidíte, přesto jste ve třetí sadě zvítězila, co vám tam pomohlo? Možná ten gem za stavu 4-2, když jste zvítězila, za stavu 3-2 na 4-2? Ne, já když jsem prohrála druhý set, tak jsem si věřila na třetí, to neříkám, ale pomohlo mi to, že už vlastně se to světlo ustálilo, už to nebyl ten přechod, pro mě je nejhorší ten přechod světla, vlastně pak už jsme hráli v té tmě, já jsem si to trošku líp našla, takže se to jakoby tak ustálilo a už se mi hrálo líp, i když jsem na to víc mžourala, tak vlastně to bylo lepší, no. A já jsem si věřila, že to zvládnu, věděla jsem trošku jak na ní, že vlastně já tvořím hru, že já jí tlačím, že ona vlastně mě tam běhá, vrací, že to bude o mně, takže takhle. Přesto nebylo trošku lepší, že jste hrála v té tmě nebo v tom šeru, protože Denisa Ertová ta dneska hrála v 35 stupních, byla hodně vyčerpaná po tom 30-áku. Nebylo to na druhou stranu trošku lépe? Já si myslím, že na každých těch podmínkách je něco, jo, protože jenom pro mě, když to vezmu, tak to šero je opravdu problém, protože já bych správně měla hrát v čočkách a já to prostě nedávám, takže jako já mám normálně dioptrie a v tomhle tom případě je to jako síla pro mě, a pak samozřejmě tady máte tu druhou stránku, kdy máte světlo, ale vlastně šílený horko, jo, teď ono to dusno je pořád stejný, se potíte, jsme úplně jako spocený, ale není tam do toho ten žár toho slunce, jo, takže určitě věřím, že když hrajete dopoledne, odpoledne, tak je to jako dost vyčerpávající, ale já říkám, na všem je něco, jako to je těžký usoudit, jako co je lepší, co není. No. Přesto ještě se vrátím, jste zmiňovala svoje zdraví, vy jste skračovala nedávno dva zápasy, ať už to bylo proti Sáře Eráňové v prvním kole kvalifikace, nebo i v Karlsruhe, kdy jste taky vlastně skračovala. Byla to pořád ta střední chřipka na obou turnajích, nebo to bylo trošku něco rozdílného? Začalo mi to v tom Rumunsku, ta střední chřipka, vlastně se nevědělo, co to je. Řekla jsem si, že budu hrát turnaj na Štvanici a tam jakoby, kdyby to nebyl turnaj doma na Štvanici, tak nehraju, protože vlastně týden jsem vůbec nebyla schopná nic, ale řekla jsem si prostě po pár trénincích, že to zkusím. Nějak jsem to zkusila, ale byla to prostě chyba, tohle co se nesmí dělat na profesionální úrovni, protože pak si to vzalo svoji daň. Odjela jsem hnedka potom na další turnaj, kde jsem prostě hrála a to tělo je v obrovském jako výkonu, takže potřebuje spoustu příjmu a vlastně ten příjem potravy já vůbec jako neměla jsem nic a dopadlo to tak, že v Karlsruhe jsem si prostě natáhla jako dost sval, takže jsem s tím jsem pak zase jako marodila, takže jsem nemohla jakoby vyjet na turnaj a pak až jsem teda řekla, že začnu US Open, takže já jsem ráda, že tohle je za mnou. Je to zase jako trošku zkušenost, trošku blbost ode mě tohle, že jsem se jako neřekla, že když prostě nejsem 100% fit, takže jako se hrát nedá, já bohužel s tím neumím, těch krečí tam je hodně, protože já vždycky chci to zkusit a vlastně si říkám, že to zvládnu, ale pak zase vidím, že to prostě nejde, no. Přesto postoupila jste, před vámi možná taková nějaká meta, protože kdybyste postoupila do hlavní soutěže, tak se můžete
prakticky na 100% dostat do elitní stovky. Máte tam nějakou tu vidinu tady, že by se, kdyby se to povedlo, že už by ta stovka mohla být, což je jako obrovská mantra pro mnoho hráček? Určitě to nemám tímhle s tím turnajem, nad tím já nepřemýšlím, protože já jsem taková, já vlastně ani vůbec nevím, jak jsem na tom bodově, co, jak, kolik bodů mi kam zbývá, tak, takže já vlastně až tam budu, tak tam budu, nevím vlastně, jakým turnajem bych to tam jako měla dostat a já si myslím, že pokud člověk na to opravdu má, tak to stejně jednou přijde, takže jako nemám to, jako že teďka na US Open se cítím, že trefím stovku, může se to stát na každém turnaji, nemusí, jo, přece jenom my hrajete to každý týden, takže si myslím, že se není, jako není potřeba se vázat takhle na jeden turnaj, že zrovna tady jako prostě proniknu do té stovky.